Zítra. Zázraky se dějí každý den. Za mě jsem měl určitě jasno, že prostě Lenka je ten správný člověk, s kterým si zůstat, s kterým si mít děti. A různí rodiče ho prožívají různě. Jedni s humorem. Tak doufám, že toho moc ovládat nebudu, že se zatlačí a bude to venku a že budeme obě v pořádku. Jiní odděleně. A další s pokorou. Strašně bych si přál, aby jsme dětem do toho života dali to nejlepší. Malé lásky. Premiérový díl zítra večer na Nově.